strnice kapenka. To je tadyhle, když mi nejde. Takže tady konečně už to nekatím. Tak si jdeme zase číst. Není možný, tady to, no tak to poštelujeme, tak se to tady pořádně, které je skutečně, je tady to kafe, proto, Ježišmarja, kde mám čapku, Ježišmarja, kde mám čapku. O tyjo, co to dělá? Tady nic není, tady kafe je v pořádku. Jo, pozorím to nic. Jo, tady to je, no, tak musíme tam vylézt. Vzít si poštelovatku. Tak máme cihlu, to ježišmarja, to je vejška, Je tamhle ta díra. Dobřík. Ježišmarja. Tak opatrně, provázek si vytáhneme z prdele. Tak opatrně. Co tam dělá? No to je neskutečný. Ježiš, to bolí. Můj zadek. Tak lezeme znova. Lezeme si žebřík. A máme drátos. Je to na drát. Já jsem to ale nemohla, teď nemůžu dělat ani. Ježiš, co tu tam dělo? Ježiš, mé hrábě. Tady se něco, co se to děje? Ježišmarja, co se to děje? Ty lepat, jo, to nejde vypnout ani zapnout. Lepat, nic nejde, to je pitomej ovladač. Ježiš, co děláš? Já chci dát stapetu tamhle na tu střechu. Stůj, počkej. Je, to je hezký. Doleva, nahoru, doprava, dolů. Bezvadný, tak, dolů, tak. Dobrý, dolů. To mě moje, dávej pozor, ty šmejde. Ježišmarja, to je rozbitý. Pomoc. No to musím opravdu. Bum. Ježišmarja, to je něco. No, to bude něco, tydo. Ježiš, děkuji, že jsi mě zachránil, Pate. Už vím. Musíme přemýšlet. Jo, už to mám. Jo. Dolů, nahoru, dolů. Tak, pěkně, tak, nahoru, dolů, nahoru, tak, je nahoru, dolů,
hezký, jo, to je hezký. Jo, to je ono. Jo, to je hezký. To je bezvadný. Hele, asi začíná pršet. Ale tak nic, no. Tak pojď. Kdo má pěkně. Vezmeme si deštník.